Teda, ale oni tam mají jako to žití s těmi zvířátky a tam se mi líbilo, seděli manželé v obyváku na gauči, televize, teď oni oba dva takhle jako tak seděli, koukali a vedle nich seděl pes, takhle nohu přes nohu a ovladač, víš, a jel. Tady možná dají nějakou kochou vyrovaný, nebo jsou pedavy? Nebo tam tady je ještě někdy hospoda? Tak já vám povím, že to je na houby. To bylo fotky, Radina. Zkus jednička. Thank you.
Jestli jsi slyšel ten zvuk, tak to neverza rybu. A to bude na mě, ale... Nechtěl nějakou vlčáka. Já slyším, že jste měli pokoj od učitelek, víš? Co to je? Možná, že jo. Že byl uprostřed, že? Kde jsou ty? Zlodej! Nějaké širší je mám normálně. Co mi s tím házíš? Ne, ale jak mu to tady teče. Možná, že to má jako solární pytel. Radíme, jak to, že ty jsi ještě neviděl Johnnyho English 2? Neviděl. No, to je špatné. Tak. Jabkem na kratou mrkev, no, do ruky no. Třeba, nebo tak. Prostě ti rodiče k tomu nevedli. No. Tak on teďko mi, kdyby to měl vlastně jakoby dostat a jít, tak na to kouká, jako vlastně co tu. A ne, jako že ho nezná. No. Něco vyzkoušet.
nádhera, že? Nádhera. Jej, to je krása.